Může být vůbec kluk těhotnej? To nevím, ale dneska budu extrémně nafouklej. Pupek budu mít jak vrata. Bude fakt velký. Jak kdybych čekal dvojčata. Tohle bude fakt nejšílenější video. Tak dej like a užij si to rodeo. Tak, super. Co si dneska nakoupím? Počkej, co je to tamhle za šílence? Tak jo, šereme do akce. Jo. Tohle přepadení lidičky, jo, takže všichni ruce nad hlavu. A doufám, že v těchto potravinách máte dost peněz. Navalte to a to rychle. Dobře, hlavně nestřílejte. Zdáváme se. Otevřu teda kasu. No tak ale honem, nezdrž už sakra. Potřebujeme vydělat kámo nějaký prachy, takže dělej. Dobře. Jenom teda musím si vzpomenout na tu číselnou kombinaci. Jsem hrozně nervózní. Špatně. Já nevím. Kámo, čas běží, máš poslední pokus a potom tě odpráskneme. Hledám, kdo si hlídám a zatím poloje nikde, ale pospěš si, není to bezpečný. Jo, v klidu. Přestaň řvát, ženská, nebo ti to střelím přímo do zadku. Omlouvám se, pane, ale jsem hrozně vystresovaný a nepamatuju si heslo. Dobře, tím pádem tě teďka odbou. Co to? Kámo, co se to děje? Začalo mě nějak hrozně bolet břicho. Hej, Josefe, máme problém. Ježiš, je fakt totálně, co to je? Jak bych chtěl nějaký kontrakce, bolí mě břicho. Co tam, kdo si? Měli jsme to tady přece sakra vyloupit, teďka nevymýšlej blbosti. Já nevymýšlej blbosti, fakt mě strašně bolí břicho, kámo. A fakt extrémně, to jsou brutální křeče, nedávám to. Sakra, dobře, teďka se ani jeden z vás nehne, slyšíte? Budete úplně v klidu, já odnesu Danglese. Díky, kámo. Podáme odsud, tato rychle, Bengoši už jedou, slyším moukačky. Dělej šlápí na to, nebo tady zdechnou, bolí mě břicho. Tak jo, podáme, a to rychle, musíme se rychle ztratit. Zavěř si někam do uličky, já už to tady fakt nedám. Centrálo, prohledal jsem místo kolem Brookhaven letiště, ale nic tady není. Požnu ten vozidlu ani stopy, jedeme dál. Kámo, paráda. Hele, díky, že jsi pomohl. Nevím, co to bylo, ale totálně mě začalo bolet břicho. Ale takhle si to znám. To je většinou z toho stresu, víš? Z jakého stresu, kámo? Teď já už odmala, dělám vykrádačky, to nebuď denní chleba. Hele, sedu do kary a jdu radši pryč. Co? Počkej. Jakoby nezlob se na mě, Danglesy, ale chci svůj podíl. No jasnačka, dostaneš podíl z té vykrádačky. Tím, že jsme nevykradli nic, tak 0 děleno 2 se rovná 0. Takže tady máš 0 a já jdu. Stůj! Co? Chci prostě nějaký prachy, nebudu to dělat zadarmo, navíc jsem tě zachránil. Jo, chápu, dobře. Hele, tak jo, počkej, já prohledám kapsy. No vidíš, že se nakonec domluvíme. Tady nic, tady taky nic. Hele, dívej se, kámo. Tady máš pořádně. A probrý si nechej, ňupe. Tak, už jenom uklidit. Padej tam. Dobrý, teď tě nikdo hledat nebude, ty hnuse v popelnici. Dobrý, tohle bychom měli a já teďka odsud padám. Doufám, že ho za pár dní najdou hezky prohnilý jo, a hodí to všechno na něj. Už já za nic nemůžu, on je chtěl zradit, chtěl po mně prachy, jo. Já pojedu domů, snad už je bude líp. To asi bude z těch včerejších fazolí, že jo, jak jsem jedl, to budou určitě jenom nějaký prdy. Hele, rodíko, už jsem doma, byl jsem nakupovat, ale nakonec jsem nic nekoupil. Dangli, nebyl jsi náhodou té vloupačky? Prý tam byli nějaký dva šílenci, jednoho už našli v popelnici. Bála jsem se, že jsi to ty. Ale prosím tě, co bych dělal v popelnici, jako jsem býval, jo, ale já se tam fakt jako vrtat nebudu, co je? No, už jsem kajdou policisti, všechno to chtějí vyřešit. Co jako budou řešit? Počkej, hej, smrady, co tady děláš? No, teďko jsem myslel, že tě jako zastřelili a že už budu tady moc rád. Že mě zastřelili, takže tatínka tady jakože zabijou a ty to hned chceš využít? No, to ti nezlob se, ale kdybys na mě nebyl tak přísnej, tak to neudělám. To máš pravdu. Teďka víš, úplně přemýšlím vlastně, co s tebou udělám. No, taťko, co kdyby jsme to dneska prostě jako nechali být a že bychom to dali až zítra nějaký potrestání. Alebo my myslíme úplně něco smrtícího, to nejhorší, co může být. No, ale tati, to ne. Tak jo, smrde, těš se. A ne, taťko, tam já nevlezu. Já jsem si těhle neptal, smrde, padej tam, zase páchneš. No vidíš, jak to jde. No, taťko, pomoc. No je to. Za trest tady dáme nějaký mod na 3 hodiny. Teďka se tam budeš hezky prát, obracet a máš to špekoune. Na maršpelku, kde jsme to prosím tě skočili? Tože za chvíli tady má být policie.
tobě. A až zjistíš, že jsi zase zavřel našeho syna do pračky, tak půjdeš sedět. Prosím tě, dal jsem tam 3hodinový točení, to si myslím, že vůbec nezjistěj. Půlnové říkáš, jo? Tak to se tady musíme rychle zabarikádovat. Co Dangli, jak to myslíš? Okamžitě pojď do krytu a to rychle. Tohle není dobrý, Bengači určitě vidí, že jsem to já. Želej do krytu. Tak jo, jednou bych chtěla mít s tebou normálně klidný vztah a manželství. A prosím tě, to je pro starý páprdy, zalez do toho krytu. No dobře, už běžím. Tak smrada, ach jo. Dělej. Tačku, co je? Hej smrade, musíš rychle ven. A jak to? Mně se to začalo líbit. Hele, za chvíli tady jsou Bengači, jo. Už ti zase začíná bolet to břicho. Dělej. No ty jo, tati, ty mě dokonce neseš. Jo, nesu tě. Jo, dobrý. Teď vás tady zabarikáduju a možná tady bude velká přestřelka, tak se kryjte. Dangli, jsi si jistý, co děláš? Vůbec ne. Možná nás tady všichni postřílej, ale to je jedno. Tak, prostě to tady celý zabarikáduju, abyste byli v bezpečí. Dobrý. Marshmallownek je v pohodě a teďka už si počkám jenom na Bengáče. Budu to do něj kropit hezky z vrchu. Tak, fízláčku, kde seš, kde seš? Policie mě sabrou gamenu. Teďka okamžitě vylezte s rukama nad hlavou. Dangli si. Já vím, že tam seš, vylez. Však já jsem venku, čekuj fízláku, pořádně ti tady pokropíme. Centralo se po ohrožení, střílí po mně, ta šílenec po mně tady normálně pálí. Tohle není dobrý, rychle, potřebuju posily. Posily ti nepomůžou, kamaráde, ke mně se nedostanete. Tak, že on chce se mnou posily, teď ho hezky odprásknu ze zálohy. Určitě čeká, že bol budu střílet pořád tamhle z boku. Tak pojď, Bengáčku, pojď. Dobrý, přestal. Teď je přesně moje chvíle. No tak, Danglesy, kde seš? Jak to, kdy tam byl? No tak, Danglesy, slyšíš? Ale jo, slyším, Bengáčku, teďka uděláš jeden pohyb a rozmetám tě na cucky. Danglesy, počkej. Neblbni, Danglesy, je to moje práce a hlavně moje povinnost zastavit tě. No a moje povinnost je rozmetat na cucky. Danglesy, nedělej to, mám rodinu a děti. Neboj, budou na tvým pohřbu, tak a sakra, kámo, už zase? Už mi zase najíždějí ty bolesti, kámo, já nevím, co to je. To je bolest, ježiši. Já to vzdávám, kámo, já to nedávám. Tak, Danglesy, a mám tě. Tohle byl celou dobu plán, dobře nebyl, nevím, co se s tebou děje. No, jste mě prosím, nežím do nemocnice, já mám fakt hrozný bolesti. No, dobře. Hele, doktore, jak to se mnou vypadá? Je to dobrý? Nepřijdu o svoje mývalo svý svaličky. Hele, Danglesy, mám nějaký tipy a myslím si, že to bude všechno v pořádku. Tak, pojď. Au, to mě to jako kámo takhle vyklopíš. A žádný hlouposti, Danglesy, jo, policista čeká venku. Au, kámo. Dobře, pane doktorko. No, to jsem teda zvědavej. Já taky, pane doktore, řekněte mi, jak to dopadne, jo, hlavně. Tak, co tady máme? No, vidíš to, Danglesy, říkal jsem, že... Počkat, cože? To přece nedává smysl. Ale co nedává smysl, že jsem úplně velký chap... co to? Počkat. Proč mám v břichu nějaký stvoření? Kámo, ne, počkej, já to mám nějakýho vetřelce. Ne, aby on mě určitě ze mě vyleze a sežere mě. Danglesy, vidíš ty šipky na tom břichu? To fakt nedává smysl, protože podle výsledku jsi těhotnej. Co? To se krabileš? Ale kdybych měl ganu a nesebral něj fízel, tak ti to hnedka normálně přeložím ke ksichtu. Řekni mi pravdu, a přece nemůžu být těhotnej. Danglesy, je to tak? S tím jsme se ještě nesetkali, však seš přece chlap, ne? Nebo jsi ženská? Dělá si srandu, mám tě jednu plesknout. Jasně, že jsem chlap, nemůžu být přece těhotnej. Jo, hele, já to vysvětlím policii, neboj se, budu to brát samozřejmě profesionálně. Já, tak díky, kámo. Těhotnej, co to mele. No tak, pane doktore, jak to s ním vypadá? No, hele, já vám to jako spíš pošeptám, jo. Cože? Ty a těhotnej, no tak tohle jsem ještě neslyšel. Tohle je čipější, než jsem si myslel. To asi ani nepůjdeš do vězení s takovou. Co to měleš sakra, já těhotnej nejsem. To bych asi musel poznat, ne? Navíc ani nemám velký pupek, jako. Jsem úplně zdravý a normální. Jo, seš, hele, uvidíme, co na to řeknou soudu. Jo, však jo, já si myslím, že půjdu na 10 let na tvrdo, protože jsem normální a rozhodně nejsem těhotnej, ty hňupé. Tak a ticho v soudní síni, Danglesy. Jelikož si těhotný, tak tě zprošťuji všech obvinění. Počkej, pane souče, já vůbec těhotnej nejsem, jak jste na to jako sakra přišel. Tak
se podívej, jak seš úplně vypasenej. Ale prosím vás, tohle je úplně normální, ne? Tak mě trošku narostlo břicho, ale pane souče, rozhodně těhotný nejsem. Jak říkám, Douglasy, podle našich informací těhotný jsi, takže se trest ruší kvůli dítěti. Ach jo, já těhotný sakra nejsem. Díky teda jdu domů. Na druhou stranu, kámo, možná bych to mohl využívat, že jsem těhotný. Většinou těhotný nestojí ve frontách, dostávají všechno zdarma, to bude paráda. Jdu domů. No už jsem tady, hele, nakonec tě propustili. Jsou dopadlé jako vždycky dobře. Je, tady máme tu naši těhulku. Jo, tačko, takže já budu mít bratříčka, super. Co to měli sakra, žádnýho bratříčka mít nebudeš, kdybych měl v břichu medvěda, tak už mě rozsápe tou svojí tloušťkou. No ale Dangly, my jsme to všechno slyšeli. Já, sakra, hele, já fakt nevím, co se děje, jo, ale určitě těhotný nejsem, jak bych asi mohl být těhotný, to nedává smysl. No jo, tačko, asi karma, jak mě dáváš do takhle, co? Tak jo. Ach jo, asi jsem měl být ticho. No nic, ale máš malunku, počítal jsem to, nemáme moc peněz, takže by to chtěl určitě nějakou vykrádačku a vloupačku. Haha, Dangly, ty seš vtipnej. Teďka jsi těhotnej, musíš odpočívat. Počkej, jak to myslíš? Nebo já ti to všechno vysvětlím. Počkej, jakože nemusím vůbec nic dělat. Dangly, Dangly, jídlo. Jo, máš malunku, jasně, a nepřinesla bys mi ještě víc talířů? No, tady máš. Já, to je paráda, kámo, to je life být těhotný. Tak, tady to máš dobrý. Kámo, teďka si budu žít úplně jinak, protože těhotný se mají úplně dobře, ale máš malunku do tvé oblíbené výřivky, kam mě nikdy nepouštíš. Co? Jo, jasně, jdi, to je dobrý totiž, jo, ty bublinky ti pomůžou s těhotenstvím, utíkej. No tak nakonec toho ještě využiju, kámo, normálně si to tady užiju, zapnul jsem si bublinky. Já na chvilku si odpočinu. A máš malouku, už jsem, hele, nezdá se ti, že jsem nějaký sakra jinej? Je, to vypadá, že to budou třeba paterčata. Toho, tačku, teda, ty jsi nám trošku nabral, takže teď nevím, kdo je tlouštík. Sakra, no dobře, tak jsem možná teďka takový trošku širší, no. To se mu jako teď nemůžu posmívat, že je tlustý, že jo, protože jsem sám vypasený. Hele, tak to fakt není, já nečekám, děcka. Aha, Dangly, to by se mi na kontrolu a zjistíme, kdy máš termín, kdy budeš rodit. Já nebudu rodit, ale jsme jdeme nakupovat a to rychle. Jo, pejtačku, jako si načeká maminka, vy? Já nejsem žádná maminka, ještě jednou to řekneš. Kde mám kanu? Já, promiň, Dangly, ale zbraně a děti nedávají teďka pro tebe smysl. Hezky si to užijte. Kámo, já jsem teďka normálně jak ženská na mateřské, já tohle jako nedávám. Hej, Lucy, kde mám vlastně kánu? Vždyť jsem měl to svoje super rychlý batmanovský fáro. Jo, tačku, to bylo předtím, než jsi otěhotněl. Teďka máš těhotenský auto. Co? Počkej. To jako budu jezdit v téhle hnusné popelnici. Já chci svoji káru. To ti prý to není dobrý na ty děti, když jezdíš rychle, tak budeme mít tuhle. Tohle je fakt konec. Vždyť je to úplně malá hnusná popelnice, do který se skoro nevejdu. Ježišmarja, dítě to tlačí normálně na pupek ten volán. Jsem tady kámo nasoukanej. Tačko, zvykej si, vím o čem mluvíš, když jsi trošku přibratej, no jubi. No jo, jeď, já to mám dočasně. No tačko, to uvidíme, kolik dětí čekáš. Zmlkni, hele, jedeme nakoupit. Ach jo, tohle je fakt konec. No já tati, už se mi nemůžeš smát. Zmlkni, nejprve se stavíme v jiném obchodě. Co? Musím totiž udělat jednu vykrádačku. Ale tati, to ti maminka zakázala. No ale maminka tady není, tak zmlkni. Tak lidi si počkej tady, bude to drsný. Co tačko děláš? Zmlkni, uvidíš, tak. Dobrý den, potřeboval bych nějakou hustou ganu. Je, dobrý den, ale prosím vás, taková těhulka, na co by byla zbraň, když ten zpětný ráz by ještě ublížil. O čem to mluvíš, kámo, já jsem úplně největší formě, dej mi tu ganu a to rychle. Ale prosím vás, říkám, tohle jako nemůžeme těhotným dávat, nezlobte se. Já jsem se tě ale neptal, dej mi nějakou ganu rychle, kámo, já potřebuji nějakou ganu. A tady, tak a teď mi, kámo, dáš ty náboje, slyšíš? Tohle je fakt rostom. Milí, nezlobte se, ale já vám fakt jako nemůžu dát žádnou zbraň. Chápu, tak tě odprásknu. Počkat, co když vystřelím a ten zpětný ráz mě bouchne do bříška? No dobře, hele, tu zbraň si zabavuju. Aspoň jsem udělal jako nezákonnou činnost. Tak kluči si a teďka hezky připadneme obchodák. Co tačko? Jo, uvidíš, tady tahle restaurace bude úplně ready. Tačko, jsi jistý?
No jasně, hele, krymy záda. A FBI upravo tohle přepadení, jo. Hele, hele, Ryderko, teďka odsud hezky vypadneš, jo. Říkám ti to po dobrým. Ty prachy z té restaurace jsou totiž moje, slyšíš? No, tak dělej, vypadni, paráda. Hele, prosím tě, musíš to teďka šudlat. Nevidíš, že je tohle přepadení? Já, taková krásná těhulka, co si přeješ? Kámo, jaká těhulka, nevidíš, jak to v gangsterském stylu držím? No, taťko, já myslím, že se tě nikdo nebojí, když jsi těhotnej. Ježišmarek, gangstři jsou taky tlustý. Hele, kámo, nabal mi ty prachy, já to rychle, nebo se fakt rozčilím. Já vám ty peníze nedám, ježišmarek, těhulce. A nebo víte co, klidně, ale nejprve vám dám nějaký dietní jídlo, zdravý pro těhotný. Kámo, já nechci žádný hnusný těhotenský jídlo. Víš co, uděláme to jinak, otoč se a odprásknu tě. To je asi nějaká vtipná hra, že? Dobře, tak. A teďka budu asi hádat nějaký postavy, ne? Ne, těžky odbouchnu. Tak, a kámo, už zase? Taťko, co se děje? Kámo, já nevím, ale cítím se, jak kdybych se nafukoval jako balon. Taťo, asi už rodíš. Nerodím, ježišmarja, říkám, já jsem chlap. Určitě nerodím, já rodit nebudu. No sakra, tak já si fakt budu rodit. Zda byste mě nechali do nemocnice, myslím si, že z toho zadku to za chvíli bude lítat. No, chlapa těhotnej, to je divný, ale dobře, jdeme. Ježíš, dělej, šupně mě tam rychle do té záchranky, kámo. Ano, nebojte se, pane, vím, co dělám, tak. Au, jestli jsem teďka přišel o ty děcka, tak tě odkrágluju. No pane, nezlobte se, napravím to, tak, au. Kámo, co to zase děláš, to jsou nějaký tady bugece, nebo co? No pane, au. Ach jo, dejte, když ty můj stej tím vozíkem a probugneš se pod mapu. Hej ty, nechceš mi třeba pomoct? Ale samozřejmě to je moje práce, tak jedeme. Kámo, to mi fakt normálně chceš říct, že jsem těhotej a budu rodit, já nechci rodit a hlavně nechci děcka. Mně stačí ten špekoulek jeden a ne jaký další. Tak já doufám, že jsme všichni připraveni. Kámo, to mě bude jako tady rodit nějaký Rambo. Dobře, počkej, teď já cítím úplně, že doma prasknu. Ano, to jsou samozřejmě klasické předporodní bolesti, nebojte. Já to teda nevím, kámo, tohle vypadá, že bude úplně totální brikule. Já tak to vidíte, já jsem říkal, že nejsem těhotnej, že jsou to jenom prdy. A stačilo to jenom vypustit. Bylo to bez tak jak fazolí. Jída. Co to bylo za smrad? Pomozte mi. No nic, ale dobojujte to tady hezky. A já jsem rád, že nejsem těhotnej. Možná jsem tady odkrákoval pár doktorů. No nevadí. Každopádně si kupujte určitě můj merch na Real Geeku.